Dnešní první čtení s písem svatých je z knihy Numerí, tedy ze 4. Mojžíšovi, kapitoly 21. verše 1. až 12. Cituji 4. Mojžíšovu, 21. kapitolu, od 1. do 12. verše. Toto čtení líčí epizodu z putování božího lidu na cestě z egyptského otroctví do země zaslíbené. Z hory Hóru táhli dál cestou k Rákosovému moři, aby obešli edomskou zemi. Avšak lid propadl na té cestě malomyslnosti a mluvil proti Bohu a proti Mojžíšovi. Proč jste nás vyvedli z Egypta? Abyste nás na poušti umořili? Vždyť tu není chléb ani voda. Tato nuzná strava se nám už protiví. I poslal Hospodin na lid ohnivé hady, ti lid štípali, takže v Izraeli mnoho lidí pomřelo. Lid přišel k Mojžíšovi a přiznával, zhřešili jsme, když jsme mluvili proti Hospodinu a proti tobě. Modli se k Hospodinu, aby nás těch hadů zbavil. Mojžíš se tedy za lid modlil. Hospodin Mojžíšovi řekl, udělej si hada ohnivce a připevni ho na žerť. Když se na něj kterýkoliv uštknutý podívá, zůstane naživu. Mojžíš tedy udělal bronzového hada a připevnil ho na žerť. Jestliže někoho uštkl had a on pohlédl na hada bronzového, zůstal naživu. Amen. To bylo první čtení, posaďme se a zaspíváme teď z kancionálu, tedy z chrámových zpěvníků, písničku číslo 524, Mocný kříž tvůj, Jezu milý. Prosím. Ano, píseň číslo 524. Amen. Druhé dnešní biblické čtení je z Nového zákona, z prvního listu Petrova, z jeho 2. kapitoly, verše 24. a následující. Cituji 1. Petrovu, její 2. kapitolu, verše 24. a 25. On, totiž Pán Ježíš Kristus, na svém těle vzal naše hříchy na kříž, abychom zemřeli hříchům a byli živí spravedlností. Jeho rány vás uzdravili. Vždyť jste bloudili jako ovce, ale nyní jste byli obráceni k pastýři a strážci svých duší. Amen. Nejprve se musím omluvit manželce a dětem, poněvadž oni toto kázání slyšeli před týdnem, ale oni to přežijí. Tak tedy, sestry a bratři, dnes tak trochu o kříži. Kříž tady máme krásně před očima, což třeba u nás zborové není, takže o to lépe se o kříži dá rozmlouvat, rozjímat, meditovat, přemýšlet. Ano, dnes tak trochu o kříži, ale začnu trochu ze široka. Je-li nějaká oblast lidské existence bohatá na symboly, je to rozhodně náboženství. A jako je a bylo mnoho náboženství, je i mnoho jejich symbolů. Namátkou připomenu několik nejznámějších. Tak například nejtypičtějším symbolem pro judaismus je bezesporu Davidova hvězda, Magen David. K judaismu se hlásí až 15 milionů vyznavačů. Samozřejmě nejen v Izraeli, ale také v diaspoře po celém světě. Nejtypičtějším symbolem islámu je, jak to známe z vlajek islámských zemí, půlměsíc a hvězda. K islámu se po celém světě hlásí až 1,9 miliardy lidí. Typickým symbolem hinduismu, ke kterému se převážně v Indii hlásí přibližně 1,2 miliardy lidí, je symbol zvaný Om. Ten se těžko popisuje, ale mě nejvíce připomíná číslici 30, kde nad nulou je háček a nad tím háčkem ještě tečka. Typickým symbolem buddhismu je Dharma Chakra, často nazývaná také kolo dharmy, které připomíná loukoťové kolo s 8 loukotěmi neboli paprsky. V jihovýchodní Asii se k buddhismu hlásí na 600 milionů obyvatel. Dobře známým znakem je Yin a Yang. Bílo-černý, jak já říkám, tenisák s 2 tečkami, který je nejznámějším symbolem taoismu. Těmu se hlásí na Číně a Tchajwanu v Jižní Koreji zhruba 20 milionů lidí. V Japonsku jsou téměř všichni obyvatelé šintoisté. Hlásí se tam k tomuto tradičnímu japonskému náboženství na 100 milionů osob a jeho typickým symbolem je torii, tedy tradiční japonská brána, která je tvořena 2 svislými sloupy, přepaženými nahoře 2 dřevěnými břevny. A tak bych mohl pokračovat dál, až bych došel ke křesťanství. Typickým znakem křesťanství, typickým symbolem našeho náboženství je samozřejmě kříž. Kříž, který představuje ukřižování Ježíše Krista, jak jsme o něm právě teď v předchozí písničce zpívali, a je tedy základním znakem naší víry, které se na celém světě hlásí přibližně 2,3 miliardy lidí, což je zhruba 1/3 světové populace. Pro úplnost ještě dodám na závěr této úvodní statistiky, že jako nevěřící se hlásí zhruba 16% světové populace, 1,2 až 1,6 miliardy. Z toho tedy plyne, že zhruba pro 80% lidí na naší planetě Zemi hrají nějakou, často velmi klíčovou roli v životě náboženské symboly, které ve zkratce vyjadřují jejich víru. Pro nás křesťany to byl, je a bude kříž. Již zhruba 1700 let od milánského ediktu císaře Konstantina roku 313. Do té doby se kříž jako symbol křesťanství příliš nepoužíval, to se používala spíše ta známá lidička. S křížem se setkáváme v domácnostech, na veřejných prostranstvích, v krajině, ale zejména v kostelích či modlitebnách, tam přicházíme vyjádřit, utvářet a osvěžovat naši víru v Boha Otce, Syna i Ducha Svatého. Denně, občas, typicky v neděli, jako dnes. Nejdůležitějším místem pro kříž je ovšem naše srdce a naše mysl. Což není kulturní ani umělecký fenomén, ale projev víry založený v evangelii. Protože však evangelia hovoří řečí velmi hutnou a vlastně stručnou, vykládají je pro ostatní naši zbožnost apoštolové ve svých epištolách, ve svých dopisech. A právě z jednoho jsme si přečetli krátký úryvek před tímto kázáním. Ještě jednou to připomenu. On, totiž Ježíš Kristus, na svém těle vzal naše hříchy na kříž, abychom zemřeli hříchům a byli živi spravedlnosti. Jsem si vědom, sestry a bratři, že mluvit o našich hříších není příjemné, leč stěží se tomu lze vyhnout. Proč? Poněvadž hřích vyjadřuje něco, co nás odlučuje, odděluje od Pána Boha, co brání pokojnému a svobodnému a životadárnému vztahu s ním. Žít lze samozřejmě i bez tohoto vztahu, bez vztahu s Bohem. Ale to, že si tuto cestu volí jen asi těch 16% lidí po celém světě, ukazuje, či naznačuje, že to asi není ani příliš šťastná, ani příliš modrá volba. A opět se ptám, proč? Možná odpověď zní, protože mezilidské vztahy, jakkoliv jsou pro život klíčové a nepostradatelné, a na kterých je vlastně založena celá naše existence, nedokáží unést vše, čím si člověk prochází, co musí zvládat. Jsou zkrátka situace, kde každý narazí na meze svých možností a přesto je potřebuje ustát, překonat, unést. Nejen kvůli sobě, ale také kvůli svým dětem, blížním nebo komunitě, jejíž je součástí. Ale co když je to nad jeho síly? Je-li to nad jeho síly, může se stáhnout do skepse nebo do naježenosti vůči všemu a všem. A nebo, a to je nejčastější, si zvolí co nejbezbolestnější proplouzávání životem, kde prvořadým zájmem je maximální možné zabezpečení a zaopatření sebe sama. To je jistě legitimní, ale věřte nebo nevěřte, v konečné bilance takovýto přístup jemu samému, jeho dětem i bližním, i komunitě, jejíž je součástí, více bere, než dává, více vezme, než přidá. A to není dobré. Proto Ježíš tolik mluví o lásce, solidaritě, empatii a soucitu. A nejen Ježíš, ale i další zakladatelé náboženství, o kterých byla řeč. Mohamed, Buddha, Konfucius, Mojžíš, Zarathustra, védští mudrci, všichni. A právě tak mluví i o vděčnosti, jako jednom ze základních životních postojů, který vede k nesobeckosti, ke sdílení a k zájmu o druhé. Jsou v nesnázích a nouzi, v samotě nebo v zájmu. Připomínám filozofa Jana Sokola, který řekl, jsem přesvědčen, že nejhlubší a nejpevnějším základem morálky, stejně jako všech náboženství, je vděčnost. A zkušenost ukazuje, sestry a bratři, že vděčnost, láska a empatie vůči druhým je více vlastní těm, kdo pochopili své meze, své lidské limity a proto nač nestačí, se obracejí na sebe, obrazně řečeno, dvoku. Jsou výjimky, ale není jich mnoho. Život plnohodnotný, smysluplný a obohacující daří se lépe tam, kde člověk nespoléhá jen na sebe, kde prvořadným zájmem není maximální možné zabezpečení a zaopatření sebe sama, vynucené klamí přesvědčení, že to si nevybojuji, nezařídím, nevydřu, neseženu, nekoupím, to nebudu mít. Jak se ale tomuto vždy více spotřebovávajícímu než plodícímu životu vyhnout? Na počátku je pochopení, že nejsem sám středem světa. Že nejsem dokonalý, že nemám patent na rozum, že je mnoho věcí, na které nestačí ani rukama, ani rozumem. Že zkrátka potřebuji asistenci z míst a od těch, kteří jsou mimo moji lidskou míru. A podstatou přijetí této pomoci, která je ku podivu zadarma, totiž z milosti, je vztah tomu, kdo je vždy ochoten ji poskytnout a nezištně uskutečňovat. Tím někým je samozřejmě Pán Bůh. A principem souručenství s ním je vztah s ním. Prvé ale zaznělo, sestry a bratři, že něco může tomuto vztahu bránit. A že se tomu říká hřích. Toho se člověk nezbaví jako chřipky, žloutenky nebo pojetého auta. Toho může být jedině zbaven. Někdo ho musí hříchu zprostit, což se dá, ale vůbec to není zadarmo. My křesťané vyznáváme, že nám tuto neocenitelnou službu prokazuje Boží syn Ježíš Kristus a že symbolem této služby je kříž. A protože to je klíč, který nám odemítá to ze všeho nejpodstatnější, totiž dveře k Bohu, je pro nás kříž klíčovým symbolem. Známe je zvolání svatého Pavla od kříže, nikoli z trzu, ave crux spes unica, buď zdrav kříži, naděje jediná. To srozumitelně vyjadřuje centrální úlohu kříže v životě víry každého křesťana. Není proto divu, že se s křížem hojně setkáváme v domácnostech, veřejných prostranstvích, v krajině a zejména v postelích, jako je tento. Setkáváme se s ním v chrámech Páně a modlitevnách všeho druhu, tam přicházíme vyjádřit, utvářet a osvěžovat naši víru v Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Nejdůležitějším místem pro kříž zůstává ovšem naše srdce a naše mysl. Ano, kříž je popravčí nástroj, tedy totéž, co gilotina, elektrické křeslo nebo oprávka. Může proto budit odpor, rozpaky nebo také posměch. Apoštol Pavel to zakusil a proto píše v prvním listu Korinským, slovo o kříži je blázností těm, kdo jsou na cestě k záhubě, ale nám, kteří jsme na cestě ke spáse, je mocný Boží. Neberte si servítky, to tedy ne, avšak jen proto, aby povzbudil křesťany k odvaze, hlásit se ke kříži a chápat jeho zásadní význam pro jejich víru, pro jejich vztah s Bohem. Kdyby to šlo bez kříže, rád by na něj zapomněl. A to též doporučil všem křesťanům, jenže to nelze. Nelze a ještě jednou nelze. Znamení kříže představuje ukřižování Ježíše Krista a je základním znakem křesťanské víry, v níž se hlásí cirka 2,3 miliardy lidí, což představuje zhruba 1/3 světové populace. Je to obrovské číslo, ale nenechme se jí uhranit, na něm nezáleží. I kdyby nás křesťanů bylo na světě jenom 23, platilo by to úplně stejně. Sestry a bratři, neostýchejme se kříže, nebojme se k němu hlásit. Je-li nám život milý, konkrétně život plnohodnotný, smysluplný a obohacující, budiž nám kříž klíčovým znamením spásy, Boží lásky a péče. Dovolím si ještě jednou nakonec odkázat na císaře Konstantina, který o Ježíšově kříži vyznal in hoc signo vinces, tedy v tom znamení zvítězíš. Tato kratičká a dobře zapamatovatelná věta se stala ústředním vyznáním v historii křesťanství a je často spojována s významem kříže jako symbol vítězství a ochrany. Přijměme ji za svou, stejně jako autor jedné z písniček v našem zpěvníku svítá. V tom znamení zvítězíš, i když obzor vidíš temně, Boží sláva stoupá výš. A spolu s ní i my, kdo se k němu hlásíme. Amen. Pojďme teď ze zpěvníku svítá zaspívat píseň číslo 97. Já jdu tam do Boží země. Ze svítá píseň 97. Kde vládne jas, kde Pakliže je to z dnešních ohlášek vše, pak vás nyní zvu k přímluvné modlitbě, kterou zakončíme společnou modlitbou Páně. Modleme se. Pane Ježíši Kriste, beránku Boží, který jsi za nás zemřel na kříži, a tak snímáš hříchy naše i všeho světa. Obracíme se k tobě nesměle, leč s důvěrou. Veď nás a osvobozuj. Spout samospravedlnosti, namachrovanosti a sebeklamu. Prosicuj nás svým pokojem a štědrostí, abychom se netrápili uvnitř ani navzájem, abychom zráli ke vzájemné úctě, důvěře, velkorysosti a odpuštění. Pozorujeme denně, jak bolestně se soudobému světu a lidem v něm toho všeho nedostává, kolik je zde řevnivosti, ponižování, sobectví. Lkáme nad tím běda, ale sami nejsme o nic lepší. I my jsme tím infikováni a máme zapotřebí tvou milost a slitování. Připomínej nám proto svůj kříž, ať víme, kam až může zloba, hněv a pýcha vést a jak fatální důsledky přinášejí. Ty ses za nás obětoval a my tak smíme jít cestou pokoje, smíření a solidarity. Kéž si to dennodenně vděčně uvědomujeme a hledíme to jako štafetu předávat dál dětem, bližním, svému okolí. Není to lehké, ale ty jsi stále s námi. Děkujeme a těšíme se tím. A co jsme opomněli, či co se neodvažujeme veřejně vnést do modlitby, to nyní shrnujeme do té, kterou s nás ty sám naučil. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dejš nám dnes a odpusti nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé jest království, i moc, i sláva, na věky. Amen. Posaďme se a z kancionálu zaspívejme společně písničku číslo 518 Kriste, jenž si smrt podstoupil. Z kancionálu písnička 518. Království Naše dnešní shromáždění se nachyluje k závěru, a proto ještě na rozloučenou s tímto obecenstvím a na cestu příštími dny přijměme slovo poslání. Je z Evangelia podle Lukáše, z jeho 9. kapitoly, verše 23. a následující. Pán Ježíš Kristus všem řekl: kdo chce jít za mnou, zapři sám sebe, nes každého dne svůj kříž a následuj mne. Neboť kdo by chtěl zachránit svůj život, ten o něj přijde. Kdo však přijde o život pro mne, zachrání jej. Jaký prospěch má člověk, který získá celý svět, ale sám sebe ztratí? Přijměme také slovo Božího požehnání. Vlídnost panovníka Boha našeho buď s námi. Upevni nám dílo našich rukou. Dílo našich rukou učiň pevným. Amen. Posaďme se a zpívejme společně závěrečnou písničku ze zpěvníků Svítá, má číslo 373 a název Nedělní chvalospěv. Ze Svítá píseň 373. judgment.